Dobrý den, chtěl bych vám ukázat funkci fotoaparátu a to možnost filtru, že klikneme si na ikonu fotoaparátu a zde v levém rohu vidíme tu barevnou ikonku a tady se nám už ukazují možnosti různých efektů a zbarvení displeje a můžete si vlastně opravit scénu ještě předtím, než danou fotografii vyfotíte. Jo, takže když si něco vybereme a už stačí jenom vyfotit.